V průběhu kulatého stolu zazněla shoda na potřebě posílit ozbrojené síly České republiky. Proč je navýšení podle vás důležité a jaké předpoklady musí být splněny pro jeho dosažení? Máme opravdu malou armádu. Bezpečnostní rizika, zvláště po tom, co Rusko napadlo Ukrajinu, jsou v Evropě velká a ohrožují i naši republiku, proto musíme, naprosto nezbytně musíme navýšit počty vojáků. Ale nestačí navýšit počty, musíme zlepšit jejich vybavení a hlavně musí se především dát šance českým zbrojovkám, aby vybavovali naši armádu, protože v době krize budeme mít jenom to, co budeme si sami vyrábět. Další z tezí, která v průběhu kulatého stolu zazněla, byla, že jak profesionální útvary, tak aktivní zálohy, tak mobilizační rezervy by měly disponovat co možná stejným typem výstroje a výzbroje. Je i toto podle vás důležité? Nejenom co možná nejvíce podobným, ale musí mít naprosto identickou výstroj a výzbroj a musí mít i stejný výcvik. Budou pracovat společně, budou operovat společně. Nedokážu si představit, že by měli mít jinou techniku nebo třeba horší výcvik. Musí mít naprosto identický výcvik, stejnou techniku, stejnou výzbroj, stejnou výstroj. Probíhající konflikt na Ukrajině zásadně změnil bezpečnostní prostředí v Evropě a Severoatlantická aliance, Evropská unie i Česká republika reagují mimo jiné aktualizací svých strategických dokumentů. Jakou roli by v nich měl hrát český obranný průmysl? Domácí průmysl musí vždy hrát klíčovou roli v jakýkoliv strategických dokumentech a platí to nejenom pro Českou republiku, ale platí to pro všechny členské země Severoatlantické aliance. My musíme fungovat v době krize. V době krize nefunguje mezinárodní přeprava, nelítají letadla přes oceán, nefunguje ani námořní přeprava. Přesto musíme techniku udržet v bojeschopném stavu. Jak jinak bychom to mohli udělat, než vlastním průmyslem? Proto role domácího průmyslu ve všech strategických dokumentech je naprosto klíčová. Jsme na IDETu 30. výročí veletrhu. Tématem je přirozeně obranný průmysl. Vnímáte nějaký posun ze strany evropských institucí ve věci takzvané taxonomie, tedy zařazení obranného průmyslu mezi takzvaně sociálně neudržitelná odvětví průmyslu, případně v přístupu bank k firmám a projektům z oblasti obranného průmyslu? Já někde mám pocit, že evropští úředníci si ještě nevšimli, že je válka. Bankéři si to pravděpodobně taky nevšimli, jinak by byly takové absurdní případy, že českým, nejenom českým, ale i evropským výrobcům vojenských technologií banky odmítají otvírat účty, odmítají provádět platby. Někdy si říkám, jestli zatím nestojí třeba ruské zpravodajské služby, protože pro mě je nepochopitelné, že třeba nějaká firma chce koupit vojenský materiál, dodat ho na Ukrajinu, a banka jim odmítne tuto platbu provést. Je to šílené prostředí, v kterém musíme žít a bez bankovního účtu, bez fungující banky nemůže žádný podnikatel fungovat. Natož podnikatel v oblasti obranných technologií je na naší vládě, aby opravdu přinutila banky poskytovat základní bankovní služby tak důležitému oboru, jako je výroba vojenského materiálu.